Takže zdravíčko lidi, dneska si uděláme tutoriál, jak udělat burger z nejmenované značky. Potřebujete jenom mikrovlnku. Jasně. A burger. Doporučuji polotovat, protože level 1 vaření je takovýhle. Otevřeme mikrovlnku a hodíme do toho burger. Ale nejdřív ho vyndáme z obalu. A to je Luxus Burgerus. To je houska normálně, ježišmarja. Jeho obsah je jedna syrový plátek a nějaká maso, který je asi z kuřete. A hodíme ho takhle. A hodíme ho do nehodíme, opatrně ho položíme do mikrovlnky. Přečteme si návod, který asi ukazoval 1 minutu, doufám, že to byla 1 minuta, jestli to nebyla 1 minuta, tak to možná boukne. A nepoužijeme plastový talířek, jo? Takový typ. Takže já vám tady takhle nechám na 100% na 1 minutu. To go, 1 minuta, 600W, 1 burger, ok. Takže 1 minuta, doopravdy. Kde se právě vidíte, jak jsem chytrý. A zmáčknete tlačítko start. A bohužel nám nesvítí mikrovlnka, ale já si takhle můžu, tady mám svítilnu. Já mám taky svítilnu v mobilu. Jo, já vlastně nemůžu svítilnu. Doufám, že se vám to líbí. A 3, 2, 1. Prosím tě, Adelo, naedituješ tam, že jako, že to bouchlo? Máte burger. Máte burger. Oficiálně jste, ale žešmera, to je úplně nějaký normální. To je úplně jako želetina celé. Vypadá želetina. A vidíte to úplně. A to by byl konec videa. A já se s váma zdravím a nashledanou s hamburgerem samozřejmě.